Takže čas lidi, já vás tady zdravím u mého prvního dílu. A jsme tady na, jak už jste mohli někdo poznat, na Skyblocku. Já jsem si tady pro vás připravil Skyblock. Jsem se rozhodnul to točit, bo jsem to měl úplně bez lagu. Líbí se mi, jak to let's playeři točí, tak jsem si řekl, že bych to natočil taky. No, tak vrhneme se na to, ne? Tak předtím si... Hlína do prdo. Pardon. A hlína je tady moc vzácná. Počkejte, jestli tady dám možnostný jazyk. Tak. Co to dáme? Hop. Mám originální Minecraft, takže se neptejte, jak si máte stáhnout skin. Jináč nebudu dělat úplně všechny úkoly, co tady jsou. Bo nejsem zase takovej plný úkolů, jak byste si někdo mohli myslet. Že třeba udělám všechny úkoly a tak. Nebo že prostě bude to nevím, 15 dílová série. By to tak mohlo být. Možná, že budou hosti, možná ne. Ale možná bych mohl natočit i tutoriály nějaké. A nejdřív tady vykopem to dřevíčko. Dřevo je prostě nej. Tak. Neví se. Tak. Hlavně nesmíme, aby nám spadlo v jednom dřevíčku, by byl problém a potřebujeme aspoň jeden saplink. Takže, když tak mi napište do popisku videa, jestli budete chtít zvuk, nebo já si ho zapnu. Trochu. Aha. No. Tak lidi, já to na chvíli střihnu. A zapnu zvuk. Takže lidi, já se zpět. A jak se mi to nepodařilo vyřešit, takže asi to budeme nahrávat bez zvuku, anebo to já zkusím pořešit. Další saplink. Sakra fix. Máme jeden. Jenom jeden. To nám vůbec nestačí. No. O intru, kdybyste se nějak ptali na intro, tak intro ještě nebude. To je asi tak o tom normálním kecání všechno. Bych mohl říct. Tak, stromeček. Vytýdíme si poslední. Dřevo. Tak, asi tady uděláme tak. Jináč o verzi je 1.5.2. Kdybyste se nějak chtěli zeptat. I to tráva mi tady nějak vadí. Ona se tady je už navedena, takže by se neměla nějak pokakat. Bych to řekl takhle. Počkat, tak teďka na ten generátor. Cobblestoneový. Že to by má být, tak by nemohlo. No, mohlo by to být tak. Tak. Ne, ice. Hop. Jedně má cobblestone generátor, takže hop, hop. On by se měl stěžit. Bych to vlastně mohl zadělat. Tady bych to tak mohl dát. Tam bych si měl dát lava bucket. Pardon, že to mohl slyšet, já nejsem moc na mluvení. Je to dobře? Ano. Cobblestone generátor je na světě. Tak já bych si udělal sticky.
Tak. No, máme cobblestone generátor, takže... No já bych to asi tak viděl na střih, nebo... Asi ne. Necháme to tak. Jináč o mob trapce bych udělal. Nevím, jestli to mám dělat off screenu nebo ve videu. Ale asi to udělám off screenu. Protože ve videu by vás to nebavilo také dlouhé. Kopání, no, těžení a no, kopání toho cobblestoneu. A já bych si mohl vlastně udělat už nějaké ty... Tak. Sekiru. Počkej, hlavnější je asi si udělat pec. Jo, a chtěl bych vás upozornit, že pár nocí bych chtěl hrát na Peacefulu, protože no, mi ten hunger ubývá a ještě navíc se mi až spadnu dolů, tak to nebude moc dobrý. Bo potom bych sem, no, spadnu tak a i tak. Ale nechci tam skakat, no vlastně to v pravidlech, že se nesmí skakat dolů, protože to nevím proč, ale těží mi to. No asi nic. Já bych si tady udělal ještě meč. Tak. Vlastně krumpáč. Hop. Tak a meč. Když tak. A furt budu těžím krumpáčem. O seed farmě se dozvíte tam, bo tam by měla být na seedy. By tam měly být uvnitř seedy. Tam bychom se možná mohli podívat v příštím díle, až bude nakopané hodně cobblestoneu, to asi budeme potřebovat hodně, ale já to nebudu tak hodně stavět jako blbec a můžu si rovnou udělat ty stone slaby a bude, no, cobblestone slaby. No tak já bych, tento díl byla asi jen taková informace, tak já bych to asi tak mohl střihnout a těším se na vás u mojeho dalšího dílu a doufám, že se vám tady tento díl líbil, takže čau.